Abyste viděli, že dovedu recitovat i bez pomocí motouzu a sem tam i nějaké to gesto udělám, zarecituji vám nově objevenou Cimrmanovu báseň, která má zvláštní název Ažmilit. My nevíme, co to je. Docent Weigl se domnívá, že to je orientální dívčí jméno. Čili Jára Cimrman Ažmilit. Až mi lid odhalí pamětní desku. To bude plesání, to bude lesku. Snad zahrají mi poem nebo humoresku. Až mi lid odhalí pamětní desku na starém domě, bude už po mně. Co všechno vykonal jsem pro národ? Národ, jenž to neuzná, je pro národ. Už jako malý chlapec s obručí chtěl jsem jej vymanit z rakouského područí. Já za života nedočkal se slávy, za své vynálezy, všechny z vlastní hlavy. U jedněch setkával jsem se s výsměchem a u druhých většinou také s výsměchem. A přitom jsem poradil Křižíkovi se světlem a Jiráskovi s temnem. Škoda, že nemohu vykouknout z hrobu. Rád bych si prohlédl tu vaši dobu. Tu dobu volnosti, slávy a vzmachu, kdy Čech již pramálo z Vídně má strachu a Slovák, bratr náš, zbavil se pešti. Oba jsou šťastni, až hlava jim přeží. Ještě, že dělí je moravské valy, vždyť by se láskou snad umačkali. Až mi lid odhalí pamětní desku z bronzu, podobnou jako ulil pro Nerudovic Honzu, pamětní desku na starém domě bude už po mně.